se nezdejte. Už to není. Nejo, Adlio. To je blbý. Matka na kahu. Nebudete to rozbalovat, jakoby, až vám řeknu. Jenom něco. Tak. Tady je další. Monča a Tom. Takže Monča předávám. Budete rozbalovat, až dám povel. A jenom... Ježíš. Máme se bál. Není tam ještě nějaký granát. Tady prosím pošlete, to je maminka Věra, tak to tam nějak pošlete. Pošlete se jednou, maminka Věra. Co já jsem ty? Tak máme zdraví i štěstí, ona je tak krémová a bílá. To je něco mezi. Člověče, ne? Na mě, že není černá. Co myslíš, že krémová nebo bílá? Krémová. Já myslím, že je bílá. Bílá? Bílá, to je prostě bílá perla. Ono to jako by normálně to dáš pryč z toho a potom to otevřeš. To je ten řetěz. Ale jako mi se tam podařilo, když jsem to malinko roztáhnu a provázal jsem to skrz. Poslouchat někde za dveřma, nebo být v noci u nás doma. Protože nechápu, jakou hodnou, protože ve svatém dárku je perla, jen tak řeček. Teď tady něco povídá o nějakém jako triku. Tak já vám teda rozradím, že v 9 hodin, když všecko dobře dopadne, tak přijde mezi nás kouzelník s mikromagnetem. Já to vím, a to je opravdu, a ona každá říká, že má perličku. Ale ty máš takovou jako na růžovou. Máte, kde máte kamkulova? Už to nebude někde v tom, v nedělním Blesku nebo někde. Já jsem trenér, cože? Ale já jsem trenér, chápeš to, ale musíš mě platit. Ale tady nejde o tebe, tady jde o ně, že ho to nechci potkat, je takový vůl jako namakrovaný. Pať, potřebujeme svalovou hmotu. Pevnitku, komu jsi to zasnovil? Přesně tak. To malý, já myslím, že tam ukážeš sluky. To jsem zvědavá teda, když to dává rovnou kouky, že na to jsem byla zvědavá. Koukáš jinak. Koukáš to, znovu kouká. Ty jsi zdala tatáka? Ale jako hlavní kouk, takže jenom jsem tady kusím, že ne. Ty máš tady podle mě nějaký... No tak ono jich bude víc asi. Luky. To je dobrý. Tohle to má být hlubat. Jediná výhoda je, to řečeno takhle, že to, co dávám, je teda strašlivý číslo, ale on to zase jako hodně se mi to vrací. Pozor. Kamera jede. Kamera akce. Pavle, ty jde tím hlavičku. A jak dlouho jste spolu? Teďka taky 30, to je 94, že jo? Tak 30, taky 30. To je špatně, protože my jsme se vzali až po 8 letech. To jo, takže jsme se brali v roce 2002, takže je to 22 let a 8 let jsme spolu žili. No to se teda na tom... 30 dohromady. To jsme spolu díli. 30. No tak to jsme... My se známe od ledna 94. A počkej, a víš, co je vtipný? Víš, co je vtipný? Jo, že... My jsme stejně starý s Laťkou. A já jsem o 2 měsíce mladší. Romanem taky. Ano. Je to tak? Ano. Hele, pozor, a kouzelní. Já začnu třeba tady a pak se přesunu. To klidně můžete začít tady. Tak prej, máte smůlu. Dobře. Prej jste na posledním místě. U mě přesou mezi tímto ubytňoura. Ale můžete klidně nakupovat se všichni. My to všechno okoukáme a pak nás nic nepřekvapí. To je situace. Tak a dojdu. Cinknutý karty, no, to je jasné. A jestli jak je na začátku ukazuju?
že všechny karty jsou jiné. Měli mám samý krán, samý sedmičky, normální balíček, karet. Tak pojďte, pojďte si první kartu, jako chcete. Podívat se na ní a ukázat jí všem. Ukázat jí všem i mě. I mě, úplně všem. I mě. I mě. A jo. Já totiž vždycky na začátku ukazuju, jak mám rychlý prsty. Ale dobře se koukejte na moje zápěstí, jo. Raz, dva, tři. Viděla jsi, tak vyskočila nahoru. Tak ještě jednou a pomalu. Vezmu si tu osmičku, dám jí přibližit do středu. Raz, dva a tři. Už to bylo vidět. A ona je právě nejlepší, jak se lidi na to soustředí a nevidějí, že celou dobu to nebyla osmička kárová, ale ve skutečnosti to byla královna srdcová. Tak můžeme začít. Tak, červený nebo černý? Černý. Super, tak jenom pro jistotu, že opravdu nepodvádím pořád, jo? Tak, krok číslo dvě, vezmu si jako červený eso. Dám ho nahoru a ze spoda si vezmu to černý. Tak dávej dobrý pozor, povol trošku palec, raz, dva, tři. Cítil jsi to nebo ne, jak jsme si je vyměnili? No, takže tím pádem budete jako nahoře červený nebo černý? Měl by většinou červený. Takže červený eso nahoře, černý eso dole. Super, tak otoč takhle obě dvě ty karty na nás. Aha, to není vůbec žádný eso. No, skoro nám to vyšlo. Ale ono je právě dobrý. Jo. Jo, je tam? Tak zamíchat karty, jestli můžu poprosit. Zamíchat karty. Jo, to nemám tak dobře jak ty. Dobrý, dobrý. Umí. Umí, Janelka. Super. Ty jsi to viděla. Tak, zkusí to vaši kartu, pamatujete? To už nikdo neví. Tam nešel jenom to. To nikdo neví. Vás rozesmála, neví znacený ty, že by se podíval do kapsy, co tam je. Taková největší blbost, jo. Jí nejvíc ze všeho dostane. No, úžasný. To bude průser, jo. Tomáši, kde seš? Tady. Už běží všichni. No, tak rychle. Kdo chcete, pojďte. To by byl průser, kdyby tam pak kouzal. To by byl největší akademický trik. Kdyby se to nebylo. To by se jako... Ale mám bych se taky. Dobrý den, paní. Já zdravím, pane. Stojí tu za něco, no ale je to dobrý. Pozor, taky teda bývá, ale to je mistryně světa. Má doma dva meče z Kanady. A v čem? Meče? To teď já jsme samurajský meče. Co to je? To není kulturistika, to bylo jak to bylo. No, já jsem body fitnesska, bývala jako tak jako jestli tam svůj, že jo? No, to už ne. Ne. Skončila jsem balese. Tak vlastně. Tak se začít. Počkej, až zapálíme ten, až to bude ten fire, jo? Hele, ano! Pustí! Počkej, teď já mám něco, co bude hodit. No to je super, ale to je dobrý. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday to you. To bylo školení jenom. Takže pozor, tak teďko to bude na ostro, to byla zkouška. Tak už rovnou jde to třetí. Ale jede, tyjo. Takže znovu. Hodně štěstí, zdraví, hodně štěstí, milí Romane. Hodně štěstí, zdraví. Vidličku, ruky, potřebujeme vidličku nějakou. Že to tam zůstalo, myslím, že vidět. Tady v tom jo, tady v tom ne. Lahvičku, Romča, teta má čeka na Nielce. Děláš si na to záluz, kvej, bacha, Romíry, dej si to. Jsou tady zájemci. Perla za Buhanu.
Máme Sandoka. Máme stejnou barvu. Tak teď už to řízno samo radši. To jsem dělala naposled před 30 lety. Když už tak ukrála není. Málo jsem tam dala, vej. Málo jsem tam dala se, vej. Bála jsem se. Uba libre. Jako, mě to chutná celkově, jo. A to je pro mě, jo. Ty krása, to je konzistence. Tady mám 4. To se pozná alkoholy, alkoholštiny. Jako, to není možný, ale ani jedna z nich je moje. Otázka je která.